jako Česká republika, to má nějakou pravdu. Ztratili jsme tedy skutečně tolik, že vstoupili jsme do demokratického celku, kde nás mocnosti válcují a jinak by nás neválcovali. Čili o co jsme tedy podle vás ještě? No, samozřejmě přesně, jak jste to řekl, jsme v podstatě součástí nedemokratického celku, který omezuje možnosti našeho svobodného rozhodování. Kdyby platila Lisabonská smlouva, znamenalo by to například, že už bychom nemohli nikdy vyjednat se Spojenými státy režim víz, zrušení víz. Nemohli bychom vyjednávat například